Dobré ráno, právě je 4:30 ráno a já jsem na letišti Václava Havla a za chvilku odlítám na 2 týdny do Afriky, do Keni, kde se budu pokoušet fotit lvy, gepardy a leopardy. No ale teď mám před sebou 2 dny cesty až na místo. Tak jdeme, teda letíme. Už od první myšlenky jsem se na tenhle trip hodně těšil. I když jsem to procestoval celkem dost, nikdy jsem necestoval takovou vzdálenost sám. Paříž! A bylo to super. Můj první solo trip naplnil mé očekávání a já jsem si ho fakt mega užil. Po 9hodinové cestě z Paříže do Nairobi jsem právě přistál. Teď se modlím, aby tady bylo taky i moje zavazadlo. Musím se dostat ještě přes ty všechny kontroly, pak koupit SIM kartu do telefonu a najít svého řidiče. Zítra cesta pokračuje, protože vlastně na místo dorazím až zítra, pozítří ráno. Takže tak. It's okay? Thank you. Zavazadlo je tu. Po roce jsem zpět v Keni, kde to fakt miluju. Než vyrazím na ubytko, ještě potřebuji vybrat peníze, zařídit si SIM kartu a najít Jamesa, řidiče, který mě odveze až k Masai Maře. Hi James. Hi to you. It's great to be back. Yeah, welcome back again to Kenya. Thank you so much. Happy to see you. Thank you. Welcome back to Kenya. So, and what the weather condition? The weather here is very bad. It's raining too much rain. Raining too Yeah, much. it will be until January. To January. January, yes. OK. Tak to není moc dobrý, ale tak uvidíme, co mě tady bude čekat. Cesta pokračuje. Já jsem se právě probudil v Nairobi. Po té včerejší cestě jsem pěkně rozbitý, ale jsem šťastný, protože jsem v Africe. Za půl hodiny vyrážím směr Masai Mara a už jsem si tady udělal před chvílí pár fotek nějakých takových barevných ptáčků, takže už to pomalu začíná, ale samozřejmě strašně se těším na ty lvy. Jsem už druhý den na cestě a teď mám před sebou dalších 5 hodin jízdy. Aspoň mám čas si s Jamesem pokecat a trochu se dozvědět o jeho životě tady v Keni. Protože do Masai Mary vědu až zítra brzy ráno, zařídil jsem si kemp, který je jen kousek od gateu do rezervace. Příjezdová cesta je klasicky africká a to mě tady baví. Jameson si z toho nic nedělá, tak je všechno v pořádku. James. Yeah. Thank you so much. Thank you for meeting Mr. Redek. I'm happy to be in Sekanani with Mr. Redek. Yes. I'm so happy. Enjoy your stay here in Masai Mara. Thank you so See much. you next time. See you next week. Next week. Yeah, next week. Next week. Next week in Narok. In Narok. Safe journey. Safe journey to you. Safe journey. Okay. Bye. Bye. Ciao. Ciao. No a zůstal jsem tady zase opět sám, ale už mám stán a mám ho s nádherným výhledem. Takže pojďte se na to podívat. A ten výhled je prostě neuvěřitelný. Ani jedna stavba, nic přede mnou. Sopa? Super. Sopa. Super. Hi. I just making video. Sopa. Super. How are you doing? I'm Fine? Jackson. You Jackson? No, you know this one? I'm Radek. You're welcome. A je to strašně zajímavý. Vždycky tady za mnou někdo přijde, když začnu točit, ale teďka to byl Masai guide, který mi vlastně přišel nabídnout jeho služby, dal mi svůj kontakt, takže je to dobrý takhle cestovat sám vlastně ve finále, ono se to všechno nějak poskládá, už chápu, proč mi vždycky lidi řekli, že cestovat sám je super. Je to dobrý a fakt se těším na to, co mi tahle cesta přinese. Takže děkuju moc, že jste to dokoukali až sem, máte se na co těšit, další videa budou, díky moc, mějte se krásně, čau.
Příště vás už konečně vezmu do Masai Mary, o které se říká, že je to nejlepší místo na světě pro wildlife fotografy. A jak jsem se přesvědčil, je to tak. Máte se na co těšit.